Ty vogo, to byla noc. To, Stupení pořád jede? no, zatím jo. Hej, tak... Čekaj, co dneska je? 28.4.2013. Neříká ti to něco? Zase výjimečný den, co? Nemělo se dneska něco stát? Co by se mělo stát? Vogo? No jo, náš třetí bratr přece přijde z Bulharska. Aha, jo, jo, já jsem na to zapomněl. On bude za chvilku už... Ty vogo, teďka už přistalo jeho letadlo. Jo? Aha. Hej, pojď zasnout světla a než zašli, tak zajdem do města. Dobře, já už jdu. Kašlu na tebe. Ne, počkej. Dobře, počkám ti u lodí. Ty vogo, ale pořád nemůžu zapomenout na to. Na ten hurikán, fakt hej. Ten má štěstí, že tu nebyl. Já šerif dneska je vlastně na dovolené. Ne, hej, on je vlastně na tom, jak nám říkal. To je zajímavé, ale. Si myslím, že nám něco tají. Ale to se budu zabývat někdy jindy. Dobře, dělej. To je daleko. Dívím se, že ty naše loďky, co jsme vyráběli, se ještě nepotopily. Taky. Tu máme dřevo od Větnamců. Jak to si kupoval ty? Do šitu. Aha. Ještě jsem tu nabral jednu loď. Ale šerif je doma. Cože šerif je doma? Cože? Jaká blbost. WTF. No, hlavně ať ho nezbudíme. No tak pojďme. Kudy se vlastně na letiště? Čekej, vyskvat do banky, jestli náhodou mě něco nepřišlo. Říkej, že tam jsou všichni. No, dneska to není nikdo skoro. Pořád stejně. To by něco přišlo? Jo. Tak vím. Kudy si tam jde? A jo, tudy. Ty vogo, viděl jsi to? Co? Něco černého, jak tu proběhlo. No. Úplně přes ty lesy. Nebyla to tam ta ovce černá? Ne, bylo to rychle a vypadalo to jak člověk. Hele, hej jo, už vidím jeho letadlo. Jo, já taky. A vidím Shreka z Hej, tak počkáme na něho asi v kebabu, ne? Ale ještě tam nejsme, takže ještě. Vlastně mají ty netopíry, že jo? Do šitu. Jsou? Co? Oni spí asi tady pod tím. Tak já se podívám. Dobrý den. Čau. Pojď, abych si objednal jedno... Jsme v kebabu, že jo? Jo. Ok. Já bych si objednal jedno... objednal něco ty. Dobrý den. Dobře, tak. No, takže... No, tak počkej, já si koupím, co se dělám. Máte tu chicken burger? Jo. To je kebab. Chicken burger tady určitě nedělají. To by se chtěli mekači. Nic proti, vyřiš to, dělej. Jo, pojď si se mnou, oni to tu zatím donesou. Dejte mi nějaký kek, dejte mi nejlepší kebab. Bráško, čau. Čus, kluci. Čau. Tak co, jak jste se měli? No, mě docela blbě. Tyjo, já jsem se, když jsem letěl tím letadlem, tak jsem viděl letět něco černýho. Jak co černýho? Já nevím, vypadalo to nějak divně, ale to je jedno. To neříšte. Já jsem taky právě tady pořád někde vidím, jak tady prostě něco sleduje.
Něco černého, prostě jako nějaká bytost. No. Tak co, jak jste si tu žili? No, my jako... Jako teďka docela dobře, ty 3 měsíce, co jsme byli pryč, ale ty poslední 2 dny, tu byl velký hurikán. Slyšel jsi o tom? Ani ne. A u vás se dělo co? To já jsem si to, abych vám pravdu řekl, tak vůbec neužil, protože tam byla půlka moře zavřená a zrovna na té půlce, kde jsem byl já, byly tam nějaký světýlka prostě a vždycky tam někoho potápěli prostě, kdo skočil do vody, tak jsme tam nemohli vůbec, takže jsme byli jen v bazénech. Jak doskočil do vody, tak jako prostě ho stáhli a co? No jakože chvíli plaval, ale jako potom z ničeho nic se ponořil do vody. Jako Takže Počkej, jaké světilka? Doufám, že to nebylo ty, co jsme viděli my. My jsme taky právě tady viděli nějaké světlo, ale zatím o tom šerif neví, on nám jako, mně se tak, že nám něco tají. No, to teda. Hej, tak No. víš co, my ti jenom ukázat náš barák. Pojď, okay. nic nového tam není, ale akorát teďka používáme hodně bunkr, protože byl ten hurikán, víš. No, škoda, že tady nejsou knihy. Takže jako vůbec jsi tam neužil, jako. Vůbec. Jako nějaký ty diskotéky a to, ty tam určitě byly, byla sranda, Vrátili ale ti aspoň peníze? ne. Šmej. Jako nějaký drobný to zbylo, ale jako skoro vůbec nic. Všechno drahý. Dávej si bacha, jo, protože hej, když tak to zkusit nějak vyfotit, jo, kdyby tu něco vedle nás přeběhlo. Protože já nevím, jestli mám halucinace, a taky jsem viděl něco černého, jak tu pořád běží kolem nás. Tak to asi nebudou halucinace, protože já jsem to viděl taky. Fakt? Jo. Tu si vem lodičku, tady máme plno lodíček. Platí se za ně něco? A pojďte za mnou. Ty Vugo, taky cigán. No, nejsem proti cigánům, ale jako, fakt mě lekl. No jo. To směs. Měl jsi zázvo? Tady už je naše loď. Jo. Dal se streku. Jau. Dobře, tak pojď. Nama. Ne. Neříkej, že je zase další hurikán. To bude nějaká přehánka. Pojď rychle do domu. Ať nezmok. A za každou cenu nechoď za barák se dívat, je tam něco, co by se ti asi nelíbilo, že jo? No, určitě by si to nelíbilo. Do baráku se koukni, tam je furt všechno stejné. Tam to šerif uzavřel právě, Je. protože... Je tam mrtvouka. Cože? Nic. No, každopádně se nechodí dívat, nebo já ti to ukážu. Koukám, tady to dlouho nikdo nečistil, co? No, zkusili jsme to, ale zase to tu narostlo, jak vidíš. Pak bychom to tu měli trošku obnovit. A co to, že... Topení a co- nám jede. A co to, že jsem ve vesnici nikoho neviděl? No tak když je noc, jsou schovaní. Tak my ti ukážeme to, co šerif uzavřel, jo. Jo. Ale fakt se nelekni, jo, je to fakt hruza. Stalo se to hned tu noc po hurikánu. Fuj, A co to je? Fuj. Co to? Vůbec nikdo neví, kde se tu mohlo vzít. To je dost nechutný. Šerif to... on taká tady vyšetřuje všechno. Každého ve městě vyslychal, dokonce i nás. Sice my jsme to mít nemohli, protože my nemáme žádné jako... My jsme to teda neudělali a celou noc jsme byli v krytu, že jo, Petras? ano. Zajímavé. A leze na mě husí kůže, nepůjdeme jinam? No tak ještě pojďme do našeho baráku. Do sklepa nebo do Ne, baráku? zavři sklep, ať to tam nevlez nějaký moc. Nedeme si opět něco, mám docela hlad. Jo, tak. Tapal. A já zajdu rozsvítit světla do baráku, jo? Fajn.
No a kromě těch světel a takových věcí se tady změnilo co? No právě. Zase říct, že nic. Jedně Petra si trošku tady poměnil postel. A akorát, že jsme spravili anténu, už se můžeme dívat na telku. Opýtaj se mi buštíky, no je. Ej, u vás jste to, dělejte. Je! Co si děláš, prdel? Hoří nám střecha. Kurva, Ej, tak jako Petra, to si spravíš ty, jo. si jasně. No dobře, takže hej, tu všechno úplně hoří, takže to je úplně normální. Jde. No. Hej, tak co když jsme už se šli jako všichni vyspat? Hej, tam jo, poza mnou, ta Orbit, tady máš ve sklepě ještě postel novou, kterou jsme ti koupili v Jo. shopu. Super. A nebavne na mě něco, že ne? Já nevím. No teoreticky by to nemělo furt. Bych pravdu řekl, tak se celkem bojím. Já se bojím, že celou dobu, co tu spím. Tam máš Ok. postel ve skladu, podívej se tam. Tak jo, tak dobrou. Jo, hej, půjdeme spát do baráku, pojď. Tam si Makarena. ty buď ticho nahoře. Jo, tak dobré, já už jdu taky spát. No dobrou. Počkej, spíte dole? Ty spí nahoře. Tak jo. Jo, dobrou. Hej, jdi někam. Tak jo, čau. No dobře, tady já ti dám tu postel. A tu si to vezmi. Já se vyspím na solárku. Nemůžete být potichu, tady se nedá spát. To řekni mu. Já Na, budu na střeše. Já zasnu. dobře, tak zasní a já zatím zavřu poklopy. Dobré. Petra, spíš utopení. Děláte si srandu? No dobro. Takže, dobrou. Dobrou. Čau.